Společnost CDP rozšířila svou distribuci zahradních substrátů díky jedinečné spolupráci s přední českou značkou AgroCS. Vytvořila tím jednu z nejoriginálnějších služeb, která podstatně zvyšuje pohodlí českých zahrádkářů, zahradních architektů či projektových firem. Já jsem asi před 2 lety řešil skultivování terénu okolo pískoviště pro děti a zjistil jsem, že nejsem schopen koupit mulčovací kůru v jiném než malém 70-litrovém balení. A tak jsem zjistil, že když potřebuji mulčovací kůru a nechci ji sklopit s klápečkou někde před barákem a navozicí kolečkem, tak musím někam dovízt obaly, nechat si to nabegovat, sehnat si dopravu, auto s jeřábem. Přišlo mi to úplně absurdní. Tak jsme prostě začali nabízet i zahradní produkty. Lidi si u nás mohou objednat veškerý zahradnický sortiment. Primárně děláme mulčovací kůru, písek křemenný, štěpku bílou, dřevařkou, to se všechno používá na mulčování a úpravu zahrady. Potom dále děláme zahradní substráty, hlavně rašelinu a potom pěstební substrát. Tyhle všechny produkty prodáváme ve větším balení od 250 litrů nahoru. Potom ve velkém balení, což je jakoby big bal, tam se pohybujeme od nějakých 2 metrů krychlových až po 5 metrů krychlových. Buď si člověk přijde přímo k nám a zboží si naloží u nás ve skladě, anebo varianta číslo 2, objednávka přes internet a zboží rozvážíme stejně jako rozvážíme naše dřevěné paliva.